sakro, tohle. To drží jak svině. Wow! Ještě Bára, pojď! Ne, fukuj to, pojď, ještě, pojď. Jedem, znova. Tamhle klokánek. Mrtvej klokánek. Ty vole, to je klokánka, ale jí ty idiote. No jo. Mě to mrdlo do ruky, jak mě to tam bouchlo. Hele, no, takhle si to jako chytí třeba do něčeho a natáhni si ten balon mikrofon, ty balbalí držet. Jak je to malý. Že to nejde. Pojď. Pojď. To dáš. Pořádně zafoukni, už za chvíli mrdne. Dělej zaber. Rozkvěl. Nejde to. Jo, tak... Ty vole, video. Dělej, to už bouchne. Pojď. Dáme mexickou vinu. Taká mexická vona, vole. Proč tam nejsou ty vizualizace pěkný? Na tom, na počítači. Proč kabelky nemají kopítka? Takový podkovář. Jo no. Tak jdeme domů, než jí to nepraskne. Koukej, jaký vidí. Ne, nepraskuje to. Pojď, Báro, pojď. Že už mě bolí hlava. Pojď, Hej. Báro. Na to. Hledám na to, kurva. Bum. Hej! Zastav to.